Co děláte? Vezmeme si takhle snížek, že jo? A jo. Že ho sem dáme a brousíme. A taky se na to musí dát tlačit. A potom z toho máme takhle. Je to takhle jemný. A dáme do pořád. Štěpy, ahoj. Štěpy. A podívejte se na mě taky. Štěpánko, podívej se na mě. Tak, Štěpánka se teda nechce koukat. Jsi uražená. Štěpánko, podívej se na mě. Štěpy. Koukni se na tátu. Štěpánko. Ještě uděj kuk. Štěpy, uděj na tátu kuk.